Takže vítáme vás na kanálu Czech Fishing Adventures. Dneska se vydáváme na tento revír za účelem chytit céčko. Jenu. A zatím se nám to nepovedlo, ale možná ani nepovede. Už jsme přece jenom něco vytáhli. Čili přátelé, posaďte se, dejte si káves a můžeme na to. Ty vole. Asi. Nevím. No, hezky, tyjo. Ne, staženo. Ty vole, škoda. Aleši je tam. Ale to je kroští, hle. Tady je to docela blbý přístup, no. No. Šíla. Hop. Jo, holka. Pěkně. Na Fire Tigera, jo? Není to ten Fire Tiger ode mě, co má? Je to možný. Hop. Čistá práce. Hop. Ty vole, to je špatná štička. Není. Dobrá, dobrá. Je ta loňská. Tak počkej. Holka, jaká já tě tam mrsknu. To je tam botečko dvěrák, ne? Hop. No, pěkně. Tak opatrně. Je, a jde. Dobré, já jsem věděl, že tady bude. Já si gratuluju, doručeno. Je to tak. Je to tak. Je tam? Tyve, dobrý propad. Podle toho zatím to tak vypadá. Ale vypadá to možná na dobrý céčko. To vypadá na hodně dobrý céčko. Jestli to je céčko. Tyhle, to je tyštěk. No.
No, jsem chtěl C-čko. Ty vole, tam s tím něco jelo. To byl nějaký kaprsní. Viděl jsi to? Bude se muset někde skrčit a podebrat jí. Je to UV šat od Fox Rage. Jo. Podle mě to je ta, co zabrala tobě. Víš? Klikni si a podebrej. A jo, to bude. Ale ještě si nevím. Kurva, skleč se pořádně, ty vole. Ten ještě prostě nevím. Dobrý. Pičo, dobrý. To je pěkná štíka. No. Já vám gratuluji. Děkuji. To by mohla mít tady nějakých třeba. Pěkná štíhla. Tak ji pustíme. Jak to děláš? Takhle ji vezmeš za hubu. Jedným prstem? Takhle? Ale já cítím její zuby. Teďka je to... Frčí. Dobré. Myslíš, že byla podobná jako ta tvá? To byla větší. Byla větší. Já to jdu převázat.